Hello, zdravím vás všechny, omlouvám se, že nemluvím, jenom to musím rozesat na Facebooky, protože jsem to nejdřív musel otestovat, jestli mi to pojede a jede to konečně. Takže tak, čívtej, nevím, vteřinku mi dejte. Pak začnu odpovídat a třeba něco říkat. Tak, doufám, že se bude dařit dneska, stejně jako včera. Včera, jak jsem to v rage ještě potom, já jsem byl včera tak smutný, mě to normálně zkazilo i celý den dneska ještě, protože... Jo. Přišíme zítra, byl písat na dvěra. Tak to s balonkem, je to... Dárkové do prčice klávesnice. Tak. Zdravím všechny, zdravím. Jsem rád, že to jede, jsem tak rád. Včera jsem fakt byl tak smutný úplně, protože jsem stěšil první stream za sabatnem konečně. A potroluje mě internet, takže tak, čím jsem to chtěl začít tímhle. Budu přitom hodně kecat, takže se nebudu soustředit, takže budu hrát hrozně špatně, ale to nevadí, protože mám dobrou náladu, protože to jede. Konečně si můžu zastreamovat, dneska teda pojedu tak do 7:30, jenom protože mám nějakou akci večer, takže jenom do 7:30. Tak, jsem rád, že máme proti sobě jenom jednu housku, že oni nemají ty dvě. Jinak, vyšlo kafíčko se mnou, tak kdo by se chtěl podívat, tak můžete po streamu, teď se nakoukejte, abyste se mohli koukat na mě, krásně hraju. Záznam tohohle streamu bude zítra a tak, no doufám, že bude, pokud toho, jak se daří, bude dařit. Koukám, že už máme nějaké ty subscribery, což je skvělé. Jsem hlavně rád, že jak vypadá ta kvalita, je to lepší, já to musím otestovat ještě někdy a zkusit víc bitrateu tam hodit a na 60 fps třeba, protože těch 60 fps oproti těm 30 přijá úplně neskutečnou kvalitu a plynulost té hry, tak uvidíme. Jo, ježiš, já jsem tak rád, že to jede. Ani hra nelaguje, nic, to je pohodička. Dneska jsem hrál lodě. Krásně, už se začínám dostávat konečně k 50% winrate. Takže tak, jsem spokojený. Dneska jsem šťastný nějaký podezřel. Ještě bych mohl spotnout nějaký... Ty tanky, dokonce jsem první ráno prorazil, to se nestává. Ale musím si dát pryč tu podložku. Tak. Dobrá podložka. To nechápu. Au. On to má hold down, kluk, to je problémek. A teďka už by se neměl... Děláš srandu, teď už nesvítím. Jak se poslal sem, jako. Co tam je za tank s tou výstrojkou? Korec. Ale au.
Aho. Dobrý. Zkusím poslat se a uvidíme, no. Ty housce to asi bude líbit. A mě ne, ale uvidíme, jak se to vyvine. To nebyl? To je právě, kde byl on mě prostřel. Ale... Tak. Vyberem vyřízený, hele, ten to tam jako nějak tak drží, ale se nechci hádat s STčkem zrovna. Ještě možná doza, ten, že tam je E5ka. Nejhorším to prodám, tu bitvu, to se nic nestane. Vypnem nějaká ta děla tady. No, ta E5ka by bolela, ale zase tady vypnu jako dvě děla, které dávají zado. Tak jedno ne už. Se nepovedlo, a co tam letí? Koukaj sem, nekouk. Nazdárek klukům. Lol, tak to jsem prodal. A STčko si mě vypne, ne, nech mě. Nice. Já nemůžu přebíjet na gol teďka, ale to možná nevadí úplně. To jsem přesně nepotřeboval. Tím mě zšikanuje ta E5ka za to. Takže pojedu radši sem. Ne, nech mě. Houska. Tak. Zdravím Féne, zdravím všechny. Ještě jednou, všechny příchozí. Tu bitvu prodám znamená to, když zahraješ špatně. A prodáš, jakože jí dáš zadarmo, ne příteli. Je to složitý. Jedna houska. Já nebrečím, Jirko, ale to je ten rozdíl. Sice jako prodám, ale už jsem se naučil nebulet u toho. Uvidíme, co se tady bude dít. Malinko se bojím a možná bych zkusil tu svoji pozici na tom středu, ale jako nejsem s tím úplně jistý. Ale jestli mě tenhle bude blokovat, tak já se nedostanu ani... Se bojím, že mi bude chybět rychlost. Děkuji, Nero. Jo, a přitom jsem dneska jsem jako... Dneska jsem se přiznal, že jsem v práci jako hrál lodě a vymýšlel jídelníček a cvičební plán. Takže asi tak. Ale nejhorší je, že jsem celý den přemýšlel hrál lodě a nevymyslel jsem vůbec nic do toho jídelníčku. Bubble Kitty, ale třeba taky ne. Chtěl bych se tady si z ní nechtěl zastřímat sezonu na Reload Twitchi. Nevím. Já nehraju chaty hlavně, takže... To je trošku problém, ale nevím, uvidíme. Ani nevím, že jsi mi psal, takže to, hele, já to zkusím poslat. Ta E5ka jedna je na druhé straně a tady budu docela safe, si myslím. Tady v tom dělíčku. Až na tu housku teda, no, samozřejmě. Ale, a E3ku. Nazdárek, kašpárek. Lo, tak já mám dneska štěstí, dokonce i štěstí. Ale teď mě propářou do weak spotu. Tohle mohlo. Přemýšlím, že nabiju skill na tu E3ku. Přemýšlím, že stoupnu tak, aby mi nebyl vidět ten weak spot. Ježiš, to mě ustřelilo malinko. Ale on vystřelil, což je pohoda. O. Strong tank, E3 strong tank.
Nech mě bejt. Jsem mohl myslet, že mě probije a houska trefí, no nazdar. Kritikul. Hele, ta E3 je asi problém tam trošku. Ta houska je ještě větší problém možná. A IS-8 je taky problém, očividně. IS-8 je moc strong tank pro mě. To jsem prodal. Dost úspěšně teda. Nech mě. To je tím, že není mrtvej, když měl být mrtvej dávno, no. Já si počkám. Kdo si počká, ten se dočká. Nebo si nepočkám. No, počkám si na to, až dostanu tou houskou za 3. 2, 1. On má ještě k tomu velký dělo, že jo, na tom. To je přesně to, co úplně nesnáším. Ještě mi vyndal munici, to nesnáším už úplně. Ještě nesnáším. Střel Hčka? Ale já zkusím vyjednat ten kopec. Jestli mě netrefí houska, z toho vystavu, jak pacient mě trefí. Jeď, tanku. Léze to. Já bych si tam chtěl na někoho pochutnat ještě. Tohle je prodaná hra třeba. Jo, Skype, já mám zaplý Skype, protože mi má psát někdo kvůli večeru. Pojď sem kuku, rozsvít se. Kepo je ta E5, že jo? A Genker, pojď sem. Já ho nevidím. Jo. Strong Camo E5 si zahraju teďka. Já to nepojedu, ale ze 100 APčka. Ale kluk ušatý. Já musím jet někam, protože jinak... Prohra. Bohužel. Bohužel, bohužel. Nice. To asi prohra nebude. Konec. Čekal bych, že to naše úzko rozhodne. Činou. To byl trošku lucky shot, ale... Druhá. Třetí. Nebo čtvrtá. Tak. Já jsem frustrovaný, jak by napsali některý lidi. Frustrace nejvyššího... Nejvyšší úrovně, pojď sem. Ty budeš taky frustrovaný. On radši frustrovaně zajede někam úplně... kam na jinému. Oni to fakt ne, oni je fakt nejsou schopni zabít pořád. Proč? To je moc málo. Oh, ho, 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 to jsem prodal, pěkně. Fuck, ježiš, kde je ta houska? Jak to, že ho nevidím. Dělo, to zmohlo, ale tohle. Z toho myšáka pokouřeno.
Dostal ty housky, od kterých jsem dostal už na začátku pokouřeno. Zdar. Tak pojď sem housko. Ňoch, ňoch, ňoch. Ňoch, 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 ňoch. Stilt frak, omg. Tak pojď trefně, kamaríde. Hele. Takovej ro. Ano, 400 alfa, přesně tak. Ňoch, ňoch, ňoch. Ňoch, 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 ňoch. Stihne se otočit? Ježiš, koukám někam jinam. Mám se chcípnout. Krásný dobrý večer, zdravím všechny, ještě jednou. Kdyby to chtěl středňáka, tak dáme. Třetí třída. Za co jako? Za co jsem nabral třetí třídu? Co s tím centem do první bitva, jaká byla vůbec? První třída. Co to je dneska? Takový expy za... Co to je? 5000 nasvíceno, to jsem svítil. Aha, to nesvítila ta 13, ale já? Oh. Dobrá. Tak dám 62. Zdravím všechny. Zdravím Veverku, zdravím Nehru, zdravím Kolmy, zdravím všechny prostě. Dneska vás zdravím fakt všechny. Rybatrona hlavně. Heh. Babochyte, dokud neuvidím replay, tak ti to věřit nebudu. Protože... Hlečky sváme. Paparapapa. Diskce. Games. Inspektor. Inspektor. Jo, tady nemám přidanýho, ale asi pana inspektora. Asi jo, možná, že by to bylo. Asi jo. Děkuji, Ježičku. Děkuji za přání. Poslední dobou, tady tu mapu hraju jenom z téhle strany, ale já mám radši tam tu druhou, sakra. Protože to má lepší hulldown. Já mu to potvrdím, ať má radost. Kolik má 7 jednička, 200... Kolik na a heatu? Pojďte sem. Rusko. Sovětský sajus. Sem. Yes. Siem. Tak. Nice, to jsem přesně chtěl. To zprodal kluku, to zprodal. Hvězdičko, pojď sem. Neboj se nic. Já svítím. What the fuck? U čeho svítím? Halo? Jako co mě bliká? To není možný. Je 7 stronku. A stronku kámo jak prase. Očividně. Přece jsem ho mohl trefit do děla, aspoň mohl vyřadit a vytáhnout z něj opravy. Chňochňo. Chňochňochňochňo. E kilo. Nevidím na chat. Sakra. Hele, tortáž. Pojď se ukázat tatínkovi, pojď. Háně prabil, protože mu tam lezl J7. Má jaký štěstí. Stěhnul zajet. To bolelo.
Co, ale ten objekt mě tam ale vadí malinko. Ty je sedma, je tu na pána. Ale tam je tu prase vzadu někde. Kde seš? Je, ne. Nech mě být. Hele, Action X. Jdeš pomstit svýho kámoše. Au. Nech mě být. Tyjo, další cen na prodání. GG. Co jsi chtěl asi, co? Boga, jego. Přemýšlím, že s tím nebudu pižlat. 50B. Parapapapa. Pam pam pam. To obědu na pána. 167, to bolelo, že? Prabítě, ale svítím. A to prase. To není vůbec dobrý. To hlásím, že není vůbec dobrý. Tohle je kilo. Tady svítím. To není dobrý. A bokem se mu točit už vůbec není dobrý. Hledám hold down. Papa, daně, suka. Jseš tam treklej. Já o mě stihne rozbít mezi tím, protože ty naši jako nebudou dělat nic. Už bych nemusel svítit. Konečně to napadlo. Jo, flička. Přeneším tudy. Bože, střecho, tam se nesmíš plíst teďka. Nice. Čičí, vafličko. Pojď sem, pade Bčko. Čičí, houstičko, nazdar. Ne. Jo. Jsem si to zasek právě. Úspěšný. A tak mě rozbijou, no. Ježiš, on se zastavil. Já jsem mířil do místa, kde jsem že pojede a on se zastavil. Ach jo, to mě mohlo napadnout, že když bude aimy, tak se zastaví. Tak jdem dál. Tak, nazdar kámo, bye, good video. Hele, já bych vám mohl ukázat toho. Doufám, že to možná vyšlo už dneska. Připomeňte a pak dáme od 7 za 3/4 hodiny dáme toho muce. Já teda doufám, že může být zveřejněný, já se podívám radši. I YouTube. Jo, dobrý, tak se už to zveřejnil, tudíž já můžu streamovat. Nice. Tak, tady to se vypnu, ale... Jo, tank inspektoráž. Čelně je serma. Goldem, ok, no, Goldem si ho mohl probít, tak to jo, ale... 55... Kdyby byl hodně jako nad tebou. No, kdyby mu ta, jako, dalo bys to probít, kdyby ta vana... Byla, no tak asi jo, dobře, ok, no možný to je, ale pravděpodobnost je asi tak minus 5%. Prodáno. 2,8, nic moc. Včera jsem měl docela dobrou seanci, asi 3,5 000 ven, 8 nakonec. Zkusíme to E5, dáme jí šanci prostě.
Ale to zkusím zahrát jako metko normálně asi, protože máme strašně moc heavy, nebo oni mají strašně moc medic. Icy tanks, gratulujem. Tak, Skype můžu vypnout. Omlouvám se za ten zvuk. No, počkej, mám stranák, že... Když... nedělej to. Dobrý, jenom malenko. Tak. Skvůl zabiják. Jo, zabiják lesbických upírek. Neviděli jste ten film, Zabijáci lesbických upírek? Víte, o čem je? O zabijácích lesbických upírek. Ženský tam ta třináctka jako je pán docela očividně. Ale jo, řekne, dar. Ježiš, ježiš. Jsem na něj moh. To nevím, jestli udržíme úplně. Jsem si zase najel do pozice, jen co je pravda. No, pojď sem, přežiň ten úhel, anebo mi ukazuješ. Je mi jedno, co uděláš. A vystřelil jsi, tak máš smůlu. Ach jo. Na pána, totálně na pána. A samozřejmě munice, že jo. A zdar. Ne, prodám tu E5-ku, zase to nemá cenu se s tím párat. Ach jo. Milion lidí tady, ale nejsou schopný zabít baťáka, který se tam na pána vyjede. Oh, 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 oh. Super, nice, to je dobrý vědět, že se ta kvalita posunula. Nebudu jezdit E5-ku, E5-ku budu jezdit v klidu na mise až, protože nevím, prostě... Nevím, co na to říct, protože jako mě, já to nechápu, já z toho tanku mám totální respekt. Když jedu v metkách, tak na z 90% nabijím gold, protože nejsem schopný ho probít. Ať na ten spodní plat, kam se má mířit, tak prostě do toho weak spotu. Ale já, když v tom jedu, tak dostanu vždycky rekt totální. Asi tam přemýšlím, protože jako... To žrádlo až tolik nepomůže, ale teď, i co jsem to jezdil, kde jsem ho včera vytáhl, nebo někdy jsem ho vytáhl ten tank a dostal jsem munici pořád. Nevím, jestli to je fakt rukama, protože já asi je pravda, že od toho tanku prostě čekám víc, než ten tank dokáže, no reálně, takže... Nevím, ho budu muset totálně podceňovat, ale zase ho nechci hrát neagresivně, když si to zaslouží, že jo, protože jako tenhle tank je prostě, kam, jo, jedu na dobrou stranu, dobrý. Ten tank si to zaslouží hrát to agresivně, ale musím najít nějakou mezi a hlavně jsem neodhad to, že tam pojede tolik medek, no. Neprodám ho, potřebuji ho na mise, bohužel, no, nic se s tím nedá dělat. A vezmu si to. Vezmu se ho příští bitu. Zkusím se soustředit a zahrát si. Smrtka. Kdo jsem? Kajček jsem. Někdo to napsal do chatu, co jsem. Mata 190. Je. Je. Je ona nejhouska, naštěstí. Že bych si tam najel. Supportu je nějaký, no. Jediný, co tam bliklo, je to VZ-to. A E5-ka, to uvidíte.
uvidíte v praxi, jak to vypadá, když já potkám E5. Ty si mě chceš utrackovat nebo co? Tak si to užijte. Mě nejdou použít opravy. No proto. Zdravím. Zdravím všechny. To já mám čistý zadek, takže já si jako můžu tady dovolovat docela, ale... Nechci s tímto EPčkem tradovat. Aha, tak nemám krytý zadek, jak jsem si myslel. A tady dostanu z báze. To asi problém. Asi se stáhnu a dostanu od toho EPčka. Není to pušli kucí. Když jako... Z toho nemůžu s ním přestřelovat, protože jsem... Vozím kolu na epice. Ale asi přesto, no, abych si tam dal dvojitý opravy. Že to je šťastně. Jsem kluku. Radši pořádně doměřím, než toho později litovat, ale on nestihne a být ještě. O, ale E5ka, jo. Nice. A teď už můžeme pušovat, tady je sedmá, vše je plná, ale nepušuje. Aspoň, že nám tu munice, ale já se tady počkám. Až zasnu. Zas rozsvítím. Kam si zapad? O. To jsem prokaučoval. To jsem... Já nevím, co dneska je. Nevím, co dneska je s těma amrekama. Na všech tancích je dostávám a klasicky potom, co se opravím. Asi tak vteřinu a půl, protože ta škodovka nabíjí vteřinu a půl mezi nábojem. Oh. Jo. Nechci tu bitvu prohrát, takže si budu šetřit svoje HPčka, ale kudla, tohle ne, fakt. A ty už to rozstři. Tady rozsvítím. Ne. Ona vyjede ta třináctka. Pojedeš se podívat sem ještě, třináctko? Nepojedeš, to je pečko. Se jede dívat, co se... Teď mě zabije. Ale dobrý, on mě nespot. Jak Tiger vykempenej, no podívejme se. Hele. Já nevím. Nevím, jestli mě budou moct. Ale chci mi sem dolů, protože... Chci myslím, že mě zabije. Hele, STčko, a ty se bojíš čeho? To STčko? Má 1367... Oh, já se utopím! Já se utopím! Já se utopím! Miluju tě, smrtko. Užij si to. Ty
tyho, za wafle za dobře o Kempla. Se možná ještě vystřelem. On stříhečka. Tak jo, GG, kluku. Je zabije ta 13. Nazdar. A on je tam. Tyho, mě padnul ro, nekecejte. Pojď sem. GG, to stihnu nabít, říkám ještě. Ale ty stihneš nabít dřív, to je problém. Já tě ještě treknu, koukej. Tak ho netreknu a on mě zabije. Tak nezabije. Čičí. Já jsem ho poslal. Poslal jsem ho do věčných lovišť. Jo, kolik tam máme? 3,5. Pojď sem E5-ko. Tak, teď. Pojď. Ukážeme, co dokážeš. Kdy budou ty mise na centa, nevím, ale každopádně do 19. ho mít na účtě, toho centa. Tak, ne, hele, že jsem si dal repete. Kras druhý strany, ale pojedu na to samé místo. Zdravím vehikle, ahoj. Každopádně vím, že nebudou nějak těžký ty mise, každopádně. Nebude to nějaký na půl roku prostě, nebo něco takového. Ahoj Michale, jde to. Dobře se mám. Prodávám si, takže jsem spokojený. Ne od 15. od 19. ledna budeš muset mít. Tak oni. Do 19. budeš muset mít v garáži. Já tu mapu mám rád, teda mě jako vyhovuje. Mě baví ta zelená, no prostě, a pak si najed do toho města pro damage. Většinou to tak dopadá, teda když to vyhrám samozřejmě, ale jo, v pohodě, mně se líbí, jako já nevím, třeba Sabina Laurinová ji hodně odsuzuje, ale mně ta mapa jako nepřijde špatná, no. A to není jako názor člověka, co pracuje pro VG, ale názor člověka, co tu hru hraje, takže. Nemusím chválit všechno, co jsme vydali. Když bych věděl, že to není dobrý. Parebečko jsem vidí, nebo co? On tam nějakou Tyjo, tak to je jiný pán. To je jiný pán. Škoda. To je dobrý místo na přestřelování. Musím najít depresi. Hele, oni všichni odjeli, tam je jenom ten baťák a on je úplně vzadu někde. Dělo. Thank you very much. Thank you, dělo. Nech mě být, nech tě mě být, baťák umře. Zásobník, takže dostanu strašně pokouřeno. Strašně pokouřeno. To dělo, ale dneska ne, prej jako nebude spolupracovat, jsem slyšel, pojď sem. Se auto je lepší volba pro mě dneska, buď novým aimit, nebo to dělo jako nechce. Pojď sem, růčko. Ale kájo, to lidi zabíjí. Jedem. Ahoj Tommy Johnny, ahoj. Kájo.
Ale kde jsi, pade Bčko? Kde jsi, pade B? Tam asi. Je, to jsem mohl zabít toho kluka v tom, ale já budu to dělat. No, nebo jo? Ne, je hodnej. Jestli vy... Já jsem chtěl koukat, co se tam děje a prostě to prodám, to střelu takhle. Nechutně. Jedeme si na střílet do Heavy. Jedeme si na střílet do Heavy. Jo, to jo, ne, dneska jsem hrál lodě celý den. Dneska jsem odehrál docela dost bitev. Už se konečně blížím k 50% winrateu, takže jsem docela spokojený, no. Jsem hodně noob, ale začal jsem hrát japonský destroyery, který mě prostě baví, protože je to totální záškodník, je to pohyblivý, je to sranda hrát, no. Ale teď jsem zkusil i japonský cruiser. Schovej ten spodek, on má malý dělo. Nestihneš nabít. Hele. Já ho neprobuju. Aha, nice. Ani se nepotřebuji. Oni mi tam nic nenechají. Radši si doaimím. Je, hele, kam jdeš? Ramming speed. Hle, jak ho dingne, to prase. GG. Kdyby to aspoň napsal gramaticky správně. Možná budu někdy streamovat lodička, až nebudu úplně špatňák. Vápu, no prostě je jako smutný dost, no. Dost. 2-6 na bitvu s takovým tankem mi přijde smutný, no. Ne, budem to střídat takhle pěkně. Já říkám, že si AVčko nezahraju, ale nevím, proč by ho po tajňačku hrál. Protože už jsem to říkal několikrát, že já to nebudu hrát ne z důvodu, že prosím pro Wargaming, ale z důvodu toho, že... Nebo jako samozřejmě si to zahraju, ale nevidím to tak, že bych si tam udělal nějaký desítky, protože nechci začínat úplně znova od píky další hru, kterou se budu muset učit. Mně už stačí to, že se musím učit ty lodě, nebo musím, že se chci naučit ty lodě a že si to učím, jakože takových informací najednou člověk musí střebat a co používat, kdy, jak, kde, mapy, nový, blá. Abych znova farmil úplně stejnou hru, jako je Vodko. Ne, díky. Nepotřebuju už další hru tomu. Rakin Fetard, to je dobrý. Akorát, že to nebude moc milý, takže to svej, že s fejmákem včetě, no. Bude nějaký second account na 100. Pošlu vám tu samou pozici jako s tou E5-kou. Jo. Bože můj. Doufám, že to nebyl bot, pane bože. Jak to, že jí to automaticky nezabanovalo, když takhle vzpamuje, to nechápu. Aha, tak... jo, dobrý. Stečko je pětka aspoň. No jako, samozřejmě tak jako, ta hra, jako někdo prostě při těch hrách nechce používat mozek, že jo, tak proto máš hry jako je Sims, jako je, nevím, něco dalšího, na co nepotřebuješ používat mozek. Pojď sem, rak. Lol, co? Sem. Já doufám, že jsem tady safe od těch nahoře. Jo. Hmm.
Rakin Fetar to vyřešil. Ještě mi vyndá motor, potom co jsem se opravil kas. Nazdar. GG. Jest papadáně. GG. Kauč, to si zprávu od toho hodně toho nás uklonu? Nevím. Asi ne, očividně. Kde, prosím tě? Bonkepe. Zdravím pivko, ahoj. Jako někdo používá ten mozek míň, někdo víc, no, tak to je, tak to bude, vždycky. Na Twitch účet je, tak to asi ne, protože já jsem přihlášený většinou. Je, zdravím tě Štětkásku, ahoj. Že se spojí VOD a WoWs, hele, o tom nemám žádný info. A malinko o tom pochybu. Ale proč by ne, tak jako... Nevím o tom, každopádně můžu se zeptat z PK, ale myslím si, že to je, nevím, zase nějaká rytovina nebo něco takového. Kam koukám, to nějaký skovaný kluk. Šikovnej, pojď sem vyjet někam hlavně. Už. Ne, ještě jednou. Dejme šanci. Ondřej, prosím. Pam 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 pam. Kam já pojedu? Kam já pojedu? Dneska se z toho pomocí Českých drah, já ani si nepamatuju, kde jsem naposledy jel jako vlakem třeba. Kde dostáváš 62, řekni mi to. Ať to nemusím zjišťovat vlastním tělem, sakra. Hezdo, neboj se. Jau. On si přejel, páne, jo. Aspoň, že nejsou v četě. Přemýšleně pojedu přeje toho leoparda. Ne. Bych ho měl mířit. Ale tohle je lepší. Ty rozsvítím. Ne.
To ne, já... Takhle ne, bože můj, já už nechci hrát s municí pořád. Co to je dneska? Kudla. Na toho úzka, že jo? Přeším. Další ráno nabiju gold, protože to prase bude chtít gold. A... Radši budu střílet goldy, než neprobíjet. Když nabijem 14 sekund. Ok, tak jsem nemusel nabíjet goldy, ale... Hvězda. To se i zaslouží. Alorka, nazdar. Pocem, hošku, pocem. Tak ne. Svítím. Nazdárek. Alfa. Zkusím do weak spotu. Spotne mě. Spotne. A je zlo jeden. Si má pivku. Ježíš, proč? Proč? Se nechají zabít tou waflí a my prohrajeme, hele. Se nechám zabít hvězdou. Ne, to není možný, tohle to fakt není možný, reálně. No, proto. To jo, no, radši dostat hnedka jako hlavu pryč, že on se dá nastřelit, ale musíš hrát hrozně opatrně, hrozně stáhnutě, může si někoho treknout pořádně, neutočí s TDčko. Kor s těma, jako třeba s objektem nebo s T62, to ještě jde, protože máš přece jenom docela jako normální reload, ale... Děkuju eskamotére. Dodá na situaci, než se kouknou do světa, ani tam třeba urazit se a uvidí, co se kralo z jesku srovnat Ukrajinu. Hele ono, už jenom ta Francie, jo. Je to ekonomicky vyspělejší země, ale tady prostě nic nefunguje. Tady jako nějaký jízdní řády nebo něco, nebo já, prostě mi to přijde jak 100 let za opicama. Tady oni jsou sice ekonomicky vyspělí, ale prostě nevím, jako všechno vážu plážou, nic tady neřeší. Ani důležitý věci. Tady je v pondělí smogová situace, tak ve čtvrtek o tom zasedne městská rada. Schválí to od pátku, kdy ta smogová situace není, takže kvůli tomu zbytečně jezdí půlka aut. Prostě takový jako, nevím. Jako v České republice je krásně, v tomhle ohledu. Ať si říká, kdo chce, co chce, ať to tam nefunguje, jak to tam nefunguje, ale prostě tady to nefunguje daleko víc. Asi dám na vaši radu, naučím se programovat a vytvořím hru World of Vlax. Vážně? World of Vlax. Budete tam přidělaný normálně ke koli, budete hrát za vlak. Budete střílet, budete se moc zajíbat jenom dopředu do zádu. Nějaký blik. Žádnej blik. Ani křik, to je divný. Ale to opět nás snad přejede, ta E5. Jo.
Orka ne. Ork. Prabítě. Hele, no to nezvládnete asi, co? Moc. Prabítě. Já se tady jako připravím na up... I když, kdybych jim... Ne. Kdybych jim tam pomohl, tak mohli žít, jo. Říkám, že na mě vidíš, Lami. Já tam nevidím. Zatraceně. A potřebuji vidět to. Kudla. Ne, vypnou dělo, pojď sem, to je potřebuji vypnout. Jedno dělo ven, druhý dělo ven. Tak a třetí dělo ven. To má krytí šmejderem. Ještě, že mi to hvězda nenarvá plnou parou. Tak, další dělo venku. Hvězdička. Co tam nešlo? Ten má zajímavý kemp tam. Zajímavý kemp. Tak, podíváme se tady, co by se tam mohlo tak jako... Já jedu bránit. Kdyby jste ho spotit, tak my jsme to i... Hele. Dělo. Ježiš, sorry. Tortáži. Good cheat, třikrát ammunition, engine and turret. Jak jste mohl vědět, že třikrát? Třikrát munice je trošku blbost, kluku. Ujednoť si to. Všichni jsou čítři. Jo, on je letadlo. Ty aši... Nejdobrý si jít z toho kopce. Hele, 54. Ty VKKčka už kepujou. Asi z nich good. Deprese. Hele, oho, pojď sem, oho. Na to jenom byl oho gol. Není potřeba. Oho, kepuje. Pojď sem, oho, rozsvítím si tě a chcípneš. Říkám. Oho, oho. Hlásí se vám, oho. Je tam barák. Rozbíjí, nech mě, hlavně netref tou houfnicí a nic mi nerozbíjí, no proto. Oho, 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 na to je ještě lepší pastička než na to. Než na mauze, normálně jste 62, ty jsou úplně... On mě ho zabije. Centa, nech mě. Baťáku, ty nabíjíš, viď? Hele, já tě tady mám na holdown, kluku. A... Stronku aim docela, koukám. Já se vrátím na kopec. Nazdárek. To nebylo úplně dobrý tohle. A oni mě spotli. Ale to nevadí. To nevadí, protože oni na mě tady nebudou moc. Já zhasnu. Doufám. Nezhasnu. Ale... Zvládnu jít na kopec. Možná. Jestli to nějak nepo... Já už nechci pořád munici, maminko, proč mi to děláš? Já nechci si plácat doprve kvůli munici zase. Ne, na druhou. Proč jsem si ji neopravil, tu munici? Nepřijedou ty káčka.
se chci dostat na ten kopec prostě za každou cenu, vám říkám. Doufám, že to ty káčka neberou přes ní. Pozor, baťáku. Ne, co děláš? Co děláš? Co děláš? Já tam. Blbý. Jo, káčko je tady. Pane, probil takhle, nazdárek, kašpárek. Vystřel zvedle. Ale já tě neprobiju, stopro. Pojď sem, ty se bojíš nechat si dát jednu, abys mě zabil. Káčko, nech mě. Nice. GG. Jsem prohrál v tuhle bitu. Jo, v Paříži je ten samý server jako u nás, samozřejmě. World of Vlax. To je mega úplně. 7.09, takže poslední bitva, pak dáme toho muce. 3.5, 4.8, ten se já stříhal. Tam není dobrý. To, že mi končí myš, protože prostě si musím koupit tu podložku, už to říkám jak dlouho. Tak, dám ještě tuš. Ne, 62, mám pocit. Akorát si budu muset. Budu muset. Najít něco. A nevím, co jsem to chtěl najít. Jo, přihlašovací údaje na ten účet. Mám je, našel jsem je. Zkusím. Dobrý Will Hunting. To je ono. Já už je celý den buzeru vždycky, když prohrávám v tom, když prohrávám v lodích. Třeba 5 proher v řadě, jak jim vždycky píšu. Takový to, jak by to napsali fakt lidi, kteří mají problém. Jako. Myslím, mentální. Netreknu, no. Ale asi nejsem jistý, jak moc tady to funguje, nebo ne. Lol, tak to jsem vychytal. Ale, tamhle ty dálky vychytali. Docela dost. Přesně ta pozice. Kde ty tanky mít nechcete. Vůbec. Au, to nebyl dobrý trade. Vůbec to nebyl dobrý trade. Já jsem ho vůbec trefil. Že bych nabil Hčko? Netrefil samozřejmě. Ne. Housko, vážně. Nemáš tam jiný targety? Ale z tebe. To jsem ho mohl trknout. Ten pattern? No co mi to svítí? STBák? Co, ozve se cheater nebo ne? 4.
Svíně desítkové, to je tak nefér všechno. Tak nesvítí ten baťák, teda v tom případě asi. Že potom tamhle a čtyřka to být nemohla. Konečně. To nem, APCR-ko nemá oblouk. Přeneším ten kopec. Nebo to poslat dál. To pošlu dál na pána. Mě rozsvítí sice, ale... dostanu od té čtyřky. Nerozsvítí. Co mě svítí? Já to posunu, já dostanu od té čtyřky strašně teďka. Ježiš. Olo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 , tak tohle to jako ne, tohle to ne, teda. Pojď jak to přesunu, protože ne tamhle, tamhle je hvězda. Tudíž. Zkusím posnout sem. A střed do nich. Čtyřka na treku. Co? Co? Što? Ale já ho uvidím. Dělo, prosím. Tak ten můj nebude. Co nesvítí škodovka? Dělo, dej mi aspoň jeden nějaký trošku shot RNG, please. No, moc RNG. A dobrý, že on mi vidí jenom věž nejspíš. Doufám teda aspoň. Nás direct. To je 3400 je tu, aha. Oooo, je mi tě líto, petne. Přeneším, ten beťák se stáhnou podle mě na to, na ostrov. Tak co, kam ty koukáš? A zkusím, hele, beťák to není. Hvězda vystřelila. Takže nás dá rekt. Pojď sem, kluku. Uděláme si spolu pěkný večer. GG. Tak. Ne, mně nejde o podložku kvůli tomu. Mně nejde o podložku kvůli tomu, jaký mám typ myši. Ale mně jde o ničení pojezdu, nebo ne pojezdu, prostě toho, po čem tam myš klouže, když to mám jenom na stole, a o to, že podložka, kterou tu mám, je... Já bych vám ji vyfotil, ona je prostě strašně nekvalitní, je to nějaká divný materiál, to je. A je asi hodně používaná už přede mnou. Takže to po ní neklouže zase vůbec, takže já koupím takovou tu velikou. Velikanácku. Tak. Já jsem tu film. Jste neviděli. Co to tam je?